Bych tady představil panelisty, které mám podle abecedy. Michal Brža, vedoucí informačního centra OSN v Praze. Tomáš Fiala, Vysoká škola ekonomická, demograf, doktor Greguš z katedry filozofie Masarykovy univerzity. Teďka tady mám Jana Hybášková. Jana Hybášková měla být online z Afriky, ale bohužel jí aerolinie posunuli let o den dopředu. Což teda já nechápu, jak to zvládli teda, ale jak oni zvládli letět den dopředu, ale prostě má o den dopředu, ale poslala svůj příspěvek, který na začátku nám tady přednese moje žena, také na dálku, která tady už s ní čeká. A posledně paní Veronika Perková z Population Media Center. Já tady úplně na začátek ukážu jenom takových několik provokativních obrázků. Toto je vesnice Himbu v Namíbii, když už tady máme, vlastně měla být ta Jana Hybášková. A tohle to jsou himbské mladé ženy. Podle náramku na noze se poznají, kolik mají dětí, umějí počítat do dvou, jsou negramotný. A jejich denní spotřeba vody je kolem 2 litrů. Na mytí používají popel. Jedí nějaký ten porič, který je tadyhle vepředu, jak tam vadí trošku ten, u nás ten pruh, tak si vaří nějakou tu ovesnou kaši, pěstují kozy a dívej se, že jim stále víc mizí voda. Teď nevím, co jsem si udělal. Tak tohleto na druhou stranu je obrázek, který ukazuje procento lidí, kteří jsou v různých zemích otylých mužů. Tohle je graf otylých mužů různě po světě. A máme tady další graf, který je vlastně o produkci odpadů na osobu v různých zemích světa. Tam ta Česká republika vypadá jako podíl zeleně. A mám tady ještě jeden obrázek úplně, a myslím, že je poslední, a to je vlastně o uhlíkové stopě, vlastně uhlíková stopa na osobu jednotlivých států. A vlastně tím dodálky jsou to ukazuje počet obyvatel, takže vlastně, když z toho uděláme integrál, když to vynásobíme, tak dostaneme produkci celého toho. Nemám už tady ten graf, kdy třeba ta Afrika za celou historii, protože CO2 v tom vzduchu drží, tak za celou dobu historie vyprodukovala 2,6% emisí CO2. Zatímco samotné Německo má 6%. Tak a já už budu mlčet, protože jsem moderátor.